furt za toho starostu, ale já tě stejně vyfotím. Vážení spoluobčané, hasiči a hosté, dostalo se mi cti přivítat vás na dnešním slavnostním otevření rekonstruované hasičské zbrojnice a spolkového domu, což je bezesporu pro naši obec významná událost. Zvláště srdečně vítám plukovníka inženýra Pavla Musila, ředitele HZS Plzeň, Václava Sikoru a Karla Sejka, zástupce Krajského sdružení hasičů, Milana Štefla, prvního náměstka okresního sdružení hasičů Plzeň Sever, paní Wagnerovou, starostku okresu Mířansko. Všichni víme, jak důležitá a obětavá práce je našich hasičů při ochraně majetku a zdraví nás všech, kterou vykonávají ve svém volném čase. Dnes se jim splní mnoholeté přání mít a moci užívat základnu, která by splňovala nároky dnešní doby. Od založení hasičského sboru v roce 1946 jeho členové odpracovali nesčetně brigádnických hodin na údržbě, opravách a přestavách budovy zbrojnice. Odvaha něco změnit a nedostatek finančních zdrojů nedovolovaly tak zásadní přestavbu, kterou by se vytvořil odpovídající podmínky pro jejich činnost a mohli do svých řad přilákat další, především mladé lidi. Dnes také jako součást provedené rekonstrukce objektu dáme našim občanům do užívání spolkové místnosti, které by měly sloužit nejen pro různé společenské a kulturní akce, ale také ke střetávání obyvatel naší obce. Věříme, že zájmové organizace, spolky a sdružení působící v naší obci dokáží využít nových prostor pro konání kvalitních, přitažlivých společenských a kulturních akcí, které obohatí život v naší obci a zapojí do aktivního společenského dění většinu našich občanů. Chtěl bych z tohoto místa poděkovat všem, kteří se na rekonstrukci podíleli, našim organizacím za brigádnickou činnost, paní Sejrkové za zpracování projektu a hlavně panu inženýru Vítězkovi za přínosný stavební dozor plný konstruktivních nápadů, jejichž realizaci bezchybně a hlavně rychle prováděla firma MTH Stříbro. Nejen této firmě patří naše poděkování, ale i všem ostatním dodavatelům a občanům, kteří nás v našem záměru podporovali a umožnili tak zahájit a úspěšně dokončit dílo v hodnotě zhruba 7,5 milionů. To se může stát střediskem společenského, kulturního a osvětového života naší obce, které nám všem dosud chybělo. Vzpomínka a poděkování patří v neposlední řadě i všem těm, kteří se dnešního slavnostního otevření nedožili. První, vlastně zahajovací akci je dnešní okrsková soutěž sboru dobrovolných hasičů o pohár starosty obce Hřmanova Huť v prostorách za zbrojnicí, která bude zahájena ve 13 hodin. Po skončení soutěže bude dnešní odpoledne pokračovat volnou zábavou při hudbě a občerstvení. Naši hasiči, kteří ve spolupráci s obcí dnešní slavnostní otevření a soutěž organizují, vám všem přejí příjemné prožití dnešního odpoledne a večera. Děkuji. Vážení hosté, vážení přítomní. Vážení hosté, vážení přítomní, dovolte mi všechny vás přivítat jménem Sboru dobrovolných hasičů ve Hřmanově Huti při příležitosti otevření nové hasičské zbrojnice a pořádání hasičské soutěže o pohár starosty obce. Za to, že jsme se dnes tady tak všichni sešli, patří poděkování hlavně představitelům obce, kteří nám podpořili umožnit její výstavbu. Dále patří poděkování členům našeho sboru a všem ostatním, kteří se na zprovoznění nové hasičárny podíleli. Dle historie víme, že hasičský sbor ve Hřmanově Hutě byl založen v roce 1946 a za léta se mnoho členů vystřídalo a každý se podílel na jeho činnosti.
V současné době naše členská základna má 56 členů, připojilo mnoho dalších mladších členů, kteří se s chutí pouští do práce, což náš sbor již potřeboval. Věříme, že jim práce bude dařit a že budeme patřit i mezi ty nejlepší v našem okrsku. Všichni ostatní je budeme v jejich činnosti podporovat. Dovolte mi závěrem popřát všem dnes příjemnou zábavu a úspěch v soutěži a věřím, že si odnesete z dnešního dne pěkné zážitky. Dobrý den, vážení hosté, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že zde můžu být při tak slavnostní události, jako je otevření nové hasičské zbrojnice a nového spolkového domu. Zároveň bych chtěl omluvit našeho pana krajského ředitele, který z důvodu pracovního vytížení se nemohl této akce zúčastnit. Chtěl bych vám moc popřát, aby tento objekt splnil vaše očekávání, umožnil vám splnit vaše povinnosti a samozřejmě i zábavu. A do nové zbrojnice patří nový auto, takže doufám, že v nejbližší době se nám povede sem umístit i novou cisternu, tak aby se zvýšila akceschopnost vaší jednotky. Takže děkuji za pozornost. Takže slova pana plukovníka se určitě budeme pamatovat. Vážené sestry a bratři hasiči, vážení hosté, pane starosto obecního úřadu, dovolte, abych pozdravil slavnostní předání vaší krásné hasičské zbrojnice. Myslím si, že každý dárek, který je pro dobrovolné hasiče, že je to úspěch a myslím si, že jak tady koukám, tak máte i mládež, takže vyrůstají tady nástupci nás, kteří přeberou tu štafetu. Skutečně jsem si prohlídnul tu zbrojnici, byl jsem i nahoře, je to krásný stánek a k tomu vám ještě jednou moc a moc blahopřeji. Zároveň bych chtěl omluvit starostu krajského sdružení Plzeňského kraje Josefa Černého, který je v Přibyslavi, kde je shromáždění starostů okresních sdružení Čech, Moravy a Slezska. Takže ještě jednou vám děkuji, ať se vám daří soutěž, ať neprší a jak se říká hasičině zdar. Děkuji. Doufám, že vám tuto hasičárnu nikdo nebude závidět, že vám ji všichni budou přát. Chtěl bych vám popřát, aby se vám v tomto domečku žilo krásně tak, jako se žilo našim předkům, kteří to taky jsme měli. Chtěl bych vás jenom požádat, abyste se z každého návratu všichni vrátili zdraví ke svým rodinám za svými dětmi. Přeji vám hodně dobrého.